2, 1. Druhý. Vidíš to pozůstojím. To je dobrý. Tak já jdu po jedný. A pak já jdu dneska ven, protože měli jsme na středníka. Můžu? Ve vodě je teplo. Hej. Můžeš. To bude bolet na pádek stejně, jo? Ty jsi Tarzan, ty vole. Jo! Hej, ty vole, pojď to vylovit. A do šutru ne, jo. Jeďo bylo to. Jdeme ještě dál, vole. Hej, pozor, držte, jo, pozor. Neseme od tebe přijít. No, hej, Kubo, držte. Mě to chceš tam podělit? To udělám. Furt držel. Jeronimo! Jo, to si na masturku. Já taky, vole, já neslyším to tady, tady to neslyším. Já nemůžu spávat. Pojď na to salčičku, ty kusy. Já nejdu, já už jsem to zažil. Ty vole, když to zkusíš, tak to zkusím taky, vole. Ale ty já jsem si roztrhnul. Ale jak, vole. Hej, ten to zkrátí.